To se nebude, jestli všechno to je. Čus lidi, vítám vás, strašidelný Patrik 57, i když není strašidelný. A jsem tady s... Andy Zero. Počkej, to se jmenuje Andy Zero? To mi nedává smysl. No, takže podle nás jste si mohli všimnout, že tohle je halloweenský speciál. Nachystal jsem si tady aj takovou tohle tu blbost. Nevím, co to je, prostě brčko. Tady jsou kostry. Tady jsou kostry a tenhle kalímek prostě má na sobě dýni, kterou budeme vydlabávat. Což jste se mohli dočíst jednoduše v názvu videa. A tady máme jinak, svíčky nebyly, byly poslední tři, ty už skoro vyhořely, no vyhořely, tak. A získali jsme jenom tuhletu elektronickou, která dost pálí. No, necháme ji tady, pálí dost. Takže můžeš nám podat naši mrtvou dýni? Protože naše mrtvá dýně je doslova mrtvá a pro koho to bude hrozné, radši bych se na to nedíval. Radši bych se nedíval, máma. Je to moc brutální. A to je hrozné. A víte, jak to musí bolet? A akorát ta dýně už z ní teče ta krev, ta muza, nebo co to je smůla. Ježiš. Jedno se nám tady zabydlel, jako sestra. Teďka to mi ukážu. Takováhle kosr jsem tady zabydlela. A ještě je to od té krve. Takže lidi, vítám vás u halloweenského speciálu. Tam, tam, tam. To si udělal špatně. No, takže jdeme na to. Jdeme vydlabávat dýni. A co nám chybí? Je ta blbost, kde budeme vydlabávat a dávat tu blbost, takže já jdu pro ní. Takže lidi, už jsem už zašel, proto máme to tady, jinak si sami můžeš... Ještě se z něho stane Michael, ne? Mám tady díru, vidíte? Počkej, ještě při... Zabodni to tam, zabij ho ještě jednou. Mohl by si pro to natáhnout se? Děkuju. On dáš někam vypocený, ne? Takže tohle náš belík, máme tam dvě lžičky, dlabací schopnosti dla baju. A svíčku tam máme. Takže ten balíček si dáme sem. A to bys mohlo vytáhnout, to by bylo jakože dost dobré. A jak začneme teda? Takže tady je to docela musné, takže začneme tou pěknější stranu. Tady budeme mít náš obličej. Ale hlavně nejprve od zhora, jo? Hlavně nám to nepokaž. Máme jenom jeden pokus! Já už se bojím, že ho zabijem. Když on je už možná mrtvý. Chudák, ta oranžová blbost. Asi nebudeme zapalovat svíčku, dáme tam tuhle tu elektronickou, ta se bude hodit. Dáte. Ne, ona nejde vidět. Sakra, musí jít vidět. Mám žízen z toho. To je bloko. To je des. Tuha! Ty tam pak vydlává takový, teda vyřezal ten malý otvor. Mm-hmm. No to je dobře. To zase lepší. Jo, zvětší se. Ale nejprve budeme blabati. Protože nevím, jestli tři blabá je obě. Dvě ložičky. Ježiši, ty jsi tuhle tu zasvinil. Zasvinil. Tak, už by to mohlo jít ven, ne? Když ne? Chtěl jsi mě zavnít, Ondrášku. Tak. Na tohle nemáš ani sílu. Zabít mě máš sílu, že? Ale na tohle nemáš. Oj, vydej ten mozek. To si děláš srandu, ne? Ne, vydej to. Ne, ať to tam nezapadne ty. Jestli to tam spadne, tak tě zabiju já.
Jo! Ah, střeva. No. Dobrý. Ještě toho. Fuj, fuj. Fuj, dyně. Fuj. Smrdí! Smrdí! Smrdí to. Nesnaším. Tak zvětší otvory, naše prdící otvory zvětší. Jeho mozkové části musí jít ven. Všechny střeva. Tohle je kousek jeho hlavy, lidi. Koukejte, tady je jenom střevo, nebo co to je, i když to není v hlavě, ale pořád říkám střeva. A to, tohle jsou jeho au, jsem se škrábl, i když nemám to na zboru. Ne. Mm-hmm. Ne. Mm-hmm. Děláš si na... Ne, ty si děláš si na Andro. Ne, to jsem píchal fakt do toho. Já tě zabiju, jestli si to udělal. A nezapomněte, že na dušičky, i když to není Halloween, ale i tak na dušičky budu mít ten speciální strašidelný fest, úplně ten VR horror, it, nezapomeňte na to. A já si myslím, že ta díra je pro začátek hodně, pak to ještě to dělám. Už dát, ale pokud už to tam nedáme. No jo, to jsem zapomněl. No, no, však, prostě někdo bude svítit, já si budu. Pravda. Každý si dělá to svý víně. Pravda. My to když tak překryjem papírem. To stačí. Papírem vůbec. Tak to překryjem nějakou oranžovou cuckou. Nějakou oranžovou cuckou to překryjem. Třeba tenhle. Můžeš zatím asi začít vědomovat. Ale... Tak jo, tam počkat. Přidáme si tady ten nadbělý koukař. No fakt to skrdí. Nesnáším smrad takhle dýně. Tady se dlabat. Jako malý jsem to zbožil a teď se bojím úplně se dotknout těch blbostí, těch vnitřností té dýně. Je to samé vlak? No, nevím, co to je. Tyhle dýně cůzky. A ty to nevíš. A u mě kok je, už to leze. Už to leze, už to kadí. Už to kadí, vidíš? Vidíš? Ne! Netrať mi to, ty. Ty, jsem tam hodil ty semínko. Neumíš to, taky to neumíš, ty to podpálím a bude bez dýně. Fuj, tady mám ten humus od té dýně. Ty nechce ani dotýkat svého kelímku, ze kterého piju. No hura. Toto trvalo. Už je to úplně mrtvola, jde to cítit, že ta mrtvola úplně zatuchla, je to. Fuj, mozek. Ježišimare, to smrdí. Lidi, pište do komentářů, komu smrdí vnitřky dýně. Komu ne? Tak to je tenhle vrahova. No jasně, podpal se, však co? Však tě oživíme, ne? Nepodstatní lidi se dají oživit, ne? To je tak hnusný, ty semínka, fuj! Jak to ještě smrdí, to nesnaží. Ale jo, jako už to skoro máme. Ježišimaria! Ono nám to utíká. Ten vnitřek žije normálně, jako to není normální. Au. No, posvětím tam, to by bylo taky jako dobré. Jo, jinak, kdybyste se dívali, že jsme tady měli tu baterku, tak to je přesně na tohle. Tam si to mám. Tady. Fuj. Mozek. Au. Ty hrany, to je strašně ostré. To je kus. Tady na vrchu případně ne. To tak smrdí, hej, nesvít mi do oka, svít tady. To tady. Ježiši, fuj, to tak smrdí, to nesnaším. Už to skoro budu mít, už to leze. To je jak nějaká mrkev prostě rozmyslená.
kampanje, to ne se, jo? Proč? Ne, fuj, nesto, nesto, fuj, fuj, nesto, to semeno, jak v tobě vyroste, ta dýně. To by to vyroste a potom musíme vykosit z tebe. Jako budeme... Halloweenská challenge. V tvém příště budeme pistola. Fuj, ty jsi to dá do pusy? Fuj! A to mám dá do pusy. A to dá do pusy. Fuj, co to je za šňůrky? Challenge, ne? Challenge, neděláme challenge, ale dlabáme dýně. Hm, ne, přitom si dáme challenge. Ne, už to nejes. Ne, ty musíš. Ne! Ne! Otevři pozor. Fuj, to je hnusný. Dívej se. Dívej, pak jo. Pak jo. Ne, nechci. Nechci. Oh, to je tak kluské. Ne, fuj. Ne. Nevím, to mě už to smrdí a to mě... Či to se papá víno, ale jsem jítra. To jo, ale... Je to hnusné. Takhle jít mosty, části mozku. Kam to máš? Ne, ale seš ty na řadě. Už jsem dlabal, tak seš na řadě, ty vám si tu svoji rožicu. Předávám ti artefakt úrovně 100 biliard. Kdybyste si říkali, že zkama to je, tak to je z Ready Player One. Žádná reklama, jo? Ježiš, ne, ne, mám to, ne, mám to spolu, mám na tu baterku a na tu kostru. Andřej, fuj, se budu umít. O, fujky, nujky, také vnitřnosti. Ne, nedávej to ke mně, jinak se ještě pozvrát, co hodím gricku na tebe. Fuj, to také hnusné. Já nechápu, jak jsem to mohl jako malý zpožňovat. Ne, jako že to jim, jako malý jsem to nikdy neměl rád, ale... Jako malému mi to vůbec nevadilo, ten smrad až to, já jsem do toho úplně vždycky šál, já úplně si to vždycky do ruk chytal, někdy jsem to prostě rukama vytáhl a teď sotva chci dotknout té dýně. No, budu dělat ksicht nebo budu dělat já? Já budu asi dělat to, ty budeš dělat očička, já budu dělat z toho pusinku. Uděláme uši? To nevím jak. Prostě uděláme kroužky. Ne, to už jsme jenom dělali s rodičema a bylo to divný. Zkaženej. Zkažená dýně teda. Ale je, to je dýně a smrdí to, šťavuje to. A jsou z toho někdy dobré dýňové koláče. Jako musím uznat, že já jsem měl dýňový koláček. Nebyl špatný, to musím uznat. Ale jako dýňová polívka. Z toho bych měl asi grcku. Ten zápach, já už na dlouho nevydržím. Volné svíčky by to chtělo. To smrdí, jak tvoje ruka, když si do toho šáhla. Ne, ne, fuj, já mi to dal na ruku. Fuj, teď mám mokrou. Fuj, smrdí jak hovno cud. Fuj, snad to zjemně je kůži. Na to zjemně je kůži. No, vyžíra. Já jsem si to teď rozetřel. Já bych začal udělat ksicht, protože ho se tam nedostal. Začínám asi pusou vždycky tím horním, se, tím dolním se má začínat až pak horní. Uděláme trojúhelníčky oči nebo kolečka? Trojúhelníčky jsou nejlepší. Uděláme je naopak nebo na krk? Mně přijde třeba, abychom dneska mohli dát naopak, jakože dolů, trojúhelníky dolů. Jak by to asi vypadalo? Ne, fuj, mi to zase dal na ruku! Proč tam dávám tak blízko ruku? Čemu? Fuj. To smrdí! Jak jeho ruka, když do toho šáhla. Ne. Jak vypadají trojúhelníčky? Tady. Jo, ještě jsem zapomněl. My jsme zapomněli úplně na nos, ale... Jo, takže já už vím, jak to uděláme. My uděláme oči trojúhelníčkama dolů.
A teď jsem zrovna chtěl říct, že bys dělala si pusinku ty. Protože já tu pusu vždycky zhora, jenom jsem udělal tu pusu a jsem odřízl jeden ten suš. Ne, to je pusu, to je videa. Ale, ale já nemůj pusu! No, uděláš si to podle sebe, nepotřebuješ. Já si jako chci stranu. Tak to je lepší šampra. Lidi, víte, jak to dopadne? Upadí mě prostě. Nevím, bacha, jak se tam hodlo oči. No právě, a toho se ho bojím, že se nevlezu. A ten nos. Proto chci, aby si dělal posud ty. Myslíš si, že někde tady? Já bych možná vzal i jiný nůž. Třeba menší nějaký. No, jaký? Menší. Chci to menší nůž. Proč nemůžu dělat oči, já? Tady tenhle třeba. Taky to bylo mě posa. Co? Ale se mi vypíkalo. Sobě? Ne. Takže sobě. Dobře, bacha, ti chytlo levo oči. Takže tady nejde? To za sebe, ale dobře. Ale já potřebuji, aby jsme řekl, seš normální? Ona chytla horečku kvůli tobě. No, tak asi tady, ne? No, jak chceš. To tady. No tak tady. A chceš tam dělat ty zuby, nebo jenom otvor, jako pusu? Zuby, jenom že já to neumím. Počkej, musím to propadnout? Aha, už dávno. Jak to vidět? Já to ale neumím! Prosím, je to ty, já nechci mi zkaženou dýni. Počkej, ještě tady, tady, počkej. Ó, to vypadá docela dobře. No. Lidi? He? Ještě to ukážu. Lidi? Pará! Já to celkem vtipně. Takhle. Tak nějaký ovladač od PlayStation. Nebo nějaký ten bad signal. Ježišimore. Já jsem takovou bez devastovat. My se pláním, že ty trojuhelníčky dolů, jo? Oči dolů, nos bude nahoru. Tyjo, ale mně se to docela líbí, jako ta pusa se mi fakt povedla. Jako malý jsem to vždycky zhora. Ale tentokrát, to musím říct, že to je docela pěkné. Mně se to líbí, jako. Můžeme jedině, co nemusíme skončit, je jediné, co můžeme udělat ještě zadkový otvor na svíčku. Ne, kecám, dává se to vždycky horem. Nebo velký nos nevadí. Vadí, mě jsi udělal malý. Okay. Když já řeknu velký, ty uděláš malý, když já řeknu malý, ty uděláš velký. Ne, pěkný nos, ale. Tady počkej, tady to jdou prav nějak. A to je na vypadání tím. Počkej, my pokážeme diváku. To je strašný. Takže lidi, naše dýně. Vidíš, že to se starou snělka. To je tam nejsrodanější dýně a to má být strašidelná. A okej. Vypadá dobře. Jako to ne. Musíte uznat lidi. Napište dolů do komentářů, komu se tato líbí. Tato dýně, tak napíše jednička a napíše tam, že se mi líbí. Počkej, ne, nejprve dej a pak to zapal. Nejprve dej, ukáž, se ty dáš někam do prostřed. Nejprve musíš ze zhora, tak ne, jako musíš. Naše svíčka. Ukáž. Tak. No, no, koukejte. Lidi, to je nádherné. Velku? Jo. Zhasni. Jedno. Ten kůl. Nahoru si, dobrý. To se mi líbí strašně, ale já nemůžu za to, ale já si to
fakt musím pochválit a i oba dva si to musíme, protože to je nádherné. Mně se to je strašně pěkné. Oh, to je taká nádherné, jo, to by bylo lepší otočit. Je pravda, na půl jsem trošku níž, mohlo jsem mě udělat nakonec. Za ten bordel to stálo. Za ten bordel to stálo, fakt. Ty to neuklidí. Až po videu, no. Jako, pusa mohla být trošku výš, to je zase můj problém. Mohla být trošku výš, ale... Jdeš počkat? Ale je to dobrý. Jen co si zase teď uvědomuje, je to šikmeně, ale... Ježiši, má to vypadat strašidelně. Takže já si tady dopiju svůj dressing. Což myslím krev. Jsem si tam dala šťavu z krví. Tak jo, lidi. Komu se tohleto video líbilo, tak za tuhle dýni, za mě, za Andy Zero a za všechny videa a můj YouTube kanál, který se vám líbí, dejte tam ty lajky. Na tohle video by mohlo být aspoň víc jak 15 lajků, protože tahle ta dýně nám dala zabrat. Dělali jsme to několik minut. Takže nezapomeňte ty lajky, nezapomeňte mi dát odběr a tady v popisku videa a i jeho kanál na konci videa bude ještě uvedený, tak nezapomeňte jemu dát... Co? Máš kanál, oba stále. Tak bude uvedený v popisku i na konci videa, nezapomeňte jemu dát odběr, tak třeba i nějaké lajky na jeho kanál. A pokud se vám líbilo to strašně, ale hodně, tak všichni lidi, co se vám líbí, Halloween a všechno i... Hlavně dlapejte s námi. To taky. My a to nezlapejeme. Pokud se vám to hodně líbilo, a jestli tohle to sleduje i nějaký zahraniční týpci, což mi píše na YouTube, že jo, že pár asi tři zahraniční. Hashtagy. Dlapejme s dlapejeme. Jo, na Instagramu budeme mít vyfocenou tu dýni a dáme tam hashtag patrikpresacinom a hashtag andyzero a taky hashtag dlapejme s Zdobajno. Takže nezapomeňte se nekouknout na můj Instagram, taky Andy Zero Instagram. A já si myslím, že to je teda vše. Takže čus lidi a uvidíme se u dalšího halloweenského speciálu. Čau!